protože se dělá parkoviště. Dobrý den, tak vás tady vítáme v našem pohádkovém lese a v naší pohádce, pojďte dál. Pak to k nám ne, pojďte dál, pojďte dovnitř, my se všichni vejdeme. Pojďte se podívat, jestli pak uhádnete, co pak je to za pohádku. No výborně. Kdo pak nám to leží postaví? No, já jsem Karkulka. Jak pak se jmenuješ? Emička. A jak pak se jmenuješ ty jako Karkulka? Krištůfek má cedulku jinde. Výborně. A jestli děcka poznáte, proč pak je ten vrch tak tlustý? Proč má tak velký břicho? Proč má tak velký břicho? Protože Karkulku a babičku. Jenom babičku zatím, protože Karkulku tady máme. A aby nám nesměli i Karkulku, tak Karkulka potřebuje to. Pomůžete Karkulce? Pomůžete mi nakrmit vlka? Jo, dáme vlkovi svačinu. Pojďte tady s Karkulkou. Podívej, tady máme Tady si vemte. svačinu pro vlka. No Krištůfek už má šišku, tak pojď tady. Pojď tady Krištůfku si stoupnout. A dobrý, pojď. Dívej, jakýho tady máme vlka. Tam má takovou velikou slamu. Dívej. Emička už tak Emičko, běž blíž. Ukaž Pojď tady k tomu klasiku. Stoupni, tak. Podívej se, co Emička Tref se mu do pusy. No, to je krásný. Výborně. Tak ještě můžeš to. Háž. No, ještě no super. Budeme házet jako míčka, no? Výborně, to nevadí. Hlavně, že se trefíš. Výborně. Tak, ještě to říct. No, tak se trefí. Tak pojď se mnou, pojď. A ti dám něco dobrýho. A na té rady, že opravdu tady u mě byla. Jsi statečná. Tak pojď blíž, pojď až k němu a dej mu do pusy. A dám ti něco na cestu, protože to stalo ještě strašně dlouhá. Jako míčkem. Kdyby náhodou zabouřila. Tak dej mamku, třeba se trefí za tebe. Tak mám hodit? Tak. Máš svačinu na cestu. Tak si nech šišku na cestu, to nevadí. No vidíš. Tak pojď aspoň za Karkulkou, ona ti něco dá, jo? Dám cedulku, já vám dám tatíčko. No, prosím tě. To je teda má. Netlačím, já si cedulku. Ale prosím tě. Tady je odměna. Podívej, tady dostaneš odměnu. Jak se říká? Já taky děkuji za návštěvu. Tak pojď. Naschledanou. Tak,